Stala se mi hrozná věc. Chtěl jsem si přečíst svůj oblíbený komiks, ale nebyl na svém místě. Kde je můj komiks? Už jsem se chystal zavolat policii oddělení ztracených komiksů, když v tom... Bráto. Kde je můj komiks? Brácha. Není. Ty vole, brácha. Neruš, hledám komiks, ségra. To já ti ho vzala. Nemohl jsem tomu uvěřit. Nemohu tomu uvěřit. Pokud chceš vidět svůj komiks živ a zdrav, budeš celý den dělat vše, co chci. Ale proč to děláš? Protože jsi můj brácha a vůbec mnou netrávíš čas. Nemůžeš být jako normální sourozenec a tahat ze mě prachy. To by bylo moc easy. Čekal mě den. Podle sestry. Tak vám mrznu. Mám pocit, že jsem Leonardo DiCaprio v Titanicu ve scéně, kdy ho ta sobecká mrcha Rose nechala utopit, umrznout v oceánu a moje ségra si chce dát zmrzlinu? Když já sám jsem jedna velká zmrzlina? Abychom se rozehřáli, dáme si zmrzliny. Co děláš? Hashtag nechápu. Co děláš? Já si nebudu dávat zmrzlinu. Je zima, Natali. Zabiju ti komiks. Najednou jsem dostal chuť na zmrzlinu. Yes, to bych řekla. Ochutnám ho. Dobrej. Sežar ho celý? Cože? Celý? Jako... Chutná, co? Hotovo. Snědl jsem ho. Dobrůdka, že? Tak jo, jdeme. Aby toho nebylo málo, tak potom jsme šli na dětské hřiště. Jasně, lidi mi typují méně. Díky. Ale rozhodně mi netypují 5 let. Život je napít. Jdeme na hřiště! Cože? Jak na hřiště? Já nejdu na hřiště, proč? Vyzkoušíme všechny atrakce. Natálie, mě není 5 a tobě taky ne, tak proč bychom to do p***le dělali? Hashtag mrtvej komiks. Jdeme na hřiště! Jdeme, pojď! Jo, to jsem si myslela. Zatoč se 100krát. Cože? 100krát? Fajn, jdu ho spálit. Fajn. Budu ti to počítat. 1, 2, 3... 27, 28, 76, 77, 78, 99, 100! Jdu za tebou. Jdu za tebou. Tak znovu. Znovu? Hashtag poseroutka. Musím. Znovu. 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 Taky tě to baví? Já tě nesnáším. Jdi na to. Co děláš? Ty zrychluješ, ne? Tak si jdu. Musíme dolů. Musíme dolů. Znovu. Na co mě to do prdele nutíš koukat? Na Winx. Co je Winx? Vítající víly. Lítající víly? K tomuhle snad ani nemám komentář. Kde je tohle? Bloom. Bloom? Bloom, ano. A kde je tohle? Flora. Jako to máslo? Ne, jakoby víla. A tahle? Stella. Ne, to si říkala, že je Bloom. To se si zmýlil. To je Bloom. To je Flora. Flora je támhleta. Ne, támhleta je... Máš tam bordel. Ty ta, to máš. Ta zrzavá je kdo teda? To je Bloom. Co to do prděle udělala? To je víla dračího ohně. Dračího ohně? Jo. Ona ovládá oheň? Ano. Wow, a co udělala Flora? Něco s kytkama? To je dobrý. Jo! Jo, Flora! A Bloom, ty jo, dobrý. Ty to napínavý úplně. Že, já vím. Ty jo.
jsou v nebezpečí. Aisha, Flor, Techna, Muza, Bloom. Bloom ale nikdo nemá rád. A Flora, řekl jsem Floru. Tak to si dělá prdel? To jí nemůžete zakazovat. Jako sorry, ale ta paní ředitelka je prostě fakt mrcha. Co? To už to končí. Pustíme si další díl? Ne. Tak k tomuhle nemůžu říct nic jiného, než jsem víla dračího ohně! Bloom! Si ho pustím bez tebe. Pohádky na dobrou noc se většinou čtou večer, před spaním. Proto ta část na dobrou noc. Ale ne, moje sestra chce číst ráno. Hashtag logika. Bylo, nebylo. Stačí? Ne, pokračuj. Fajn. Texty profesora Brumbála jsou zjevně určeny kouzelníkům a čarodějkám. Hotovo, čau. Tady někdo přijde o komiks. Okej. Proto jsem místy doplnila vysvětlení určitých termínů či faktů, které je třeba mudlovským čtenářům objasnit dobrou noc. Čti, nebo ti podpálím všechny komiksy. To už přeháníš. Jsi mě neslyšel. Čti. Stoly se prohýbaly pod stříbrným a zlatým nádobím plným nejvzácnějších vín a nejvybranějších pokrmů. To ještě neví, že jsem mu schovala klíče. A pak jsem nemohl odejít? Ta smě... Sestra, schovala klíče! Kde jsou klíče? Ona mě tady zamkla? Co ti je? Co mi je? No, co ti je? Celý den si mě nutila dělat s***čky, jsem unavený. Jak to? Že jsi to užil, ne? Kde je můj komiks? Celou dobu na záchodě. Ty jsi ho nevzala? Ne. Takže já jsem celou dobu dělal ty šaškárny jen tak pro nic za nic? Přesně tak. Ty jsi mě zmanipulovala? Jo. Udělala jsi ze mě blbce? Jo. Komiks jsem... byl celou dobu na záchodě? Jo. Kde jsem ho nechal já? Jo. Ne ty. Já. Ano. Ne ty. Ne. Já. Ty. Já. Jo. Já. Ty jsi mrcha! Já vím. Dobrá práce. Já vím. Promiň. Jdu na h**y zase číst. Okej, lidičky, tohle je závěr videa. Pokud se vám video líbilo, dejte mi palec nahoru, odběr, taky ten malý zvoneček, nechceš to doříct? Ne, děkuju. Okej, taky ten malý zvoneček. Aby vám neušlo nové video, nezapomeňte si zapnout upozornění a uvidíme se u dalšího videa. Mějte se krásně. Ty se měj taky krásně a zavři za sebou dveře! Pardon. Drama. Hej, než odejdeš, nezapomeň dát odběr, like a taky zvoneček, aby ti dorazilo upozornění na nové video.